Tak tě vítám. Hele, říznu další meloun. Už druhej. První byl takový žlutej, nebyl tak sladký, ale zase jsem se dočet. To zase nějaký informace. Má se koukat i tady na tu stopku z druhé strany. Tam má být taková jako víc zaschlá, jo? A tady ta stopka je úplně zaschlá. Mám tady asi tři favority, jo? Když se rozhodnu mezi třeba favoritama. Ale tady ten má tu stopku vzadu, nejvíc zaschlou. Ukážu další, jo? Mám další melon, ten teda je daleko větší, ten je tak o půlku větší. Ale nezdá se mi, že by ta stopka byla tak zaschlá. Jo, i když jako zaschlá je, taky pěkně. No a potom tady mám další. Sakra. Tady tenhle myslím, že to je. Ne, tenhle třeba nemá, hele. Tenhle nemá stopku vůbec zaschlou ještě, vůbec. Vidíš? Rozum mi říká uříznout tady ten, protože když uříznu tenhle, tak ten melon bude vyživovat tady dalších 20 jiných melounů a tam nahoře vyživuje třeba jenom 3. Takže já říznu tenhle a zdá se mi, že ta stopka je taková výš zaschlá. Takže prostě to jdeme zaříznout, no. Co je jako... Ups, je pryč. Měl by být taky žlutej, protože žlutej jsem řezal tady, no třeba bude oranžový, třeba to je pahel až tamhle odsaď. Nevím, zdá se mi větší, takže dneska jdeme testovat meloun. Tak koukněte se na toho melouna, takhle vypadá, za chvilku se dozvíme, jaký bude. Protože nebudu ochladit dneska, chtěl jsem ten meloun zvážit, ale tahle páha mi píše error a tady ta je jen do 5 kg a přeleze jí to, prostě... Jo, když se koukneš, tak úplně přelezlo. Tak když si budu brát, že tady to je kilo navíc, hele, tak pojedeme. Takže má tak 6 kilo ten meloun. Žlutej, oranžový nebo červený. Já typu, že je žlutej. Uvidíme. Hlavně, ať je dobrý. Křupe, takže podle mě je zralej. Je žlutej. Ale už vidím rozdíl, už jsou zralý pecky a už je tady praskna, podle mě akorát teďkon. Tak, teďkon dáme ochutnat našim kontrolorům, prosím. Ještě nic nejeste. Prosím. Tak, tohle je šumovský melon. Teď on se do toho zakousnete a popravdě řeknete, jak chutná. Jeďte. Jaký je? Vynikající. Tak, kdo chce další? Ochutnat šumavský melon. Je lepší než tam. Tak. Sklizený před půl hodinou. Poradci. Tak, mamka. Tak, chci slyšet, jaký je. Vynikající. A jako, vynikající. Ale co to je, jako, jakou má chuť? Je cukernatý? Pohodně lepší než ten první. Hmm. Víš, je víc chuti. Takový mix mezi žlutým a červeným. Hmm. Tak teď se jdu dát já. Ale já vidím, že už je prostě, že podle mě už se úplně akorát, protože má tu praskinu vevnitř a ty semínka jsou taky jako docela zralý. Takže jdeme ochutnat. Já myslím, že je úplně luxusní. Není tak sladký, jako červený melon, ale pecičky, hele, pecičky jsou krásně zralý, černý. Pecičky si schováme, protože to nejsou FK. Kdo může říct, že si doma vypěstoval melouna? Tak jsme ten meloun sežrali úplně celý za chviličku. Tak jsem si dal stranou pecky. Vidíte, jak jsou pěkný, normálně se nechám jako na semínka. A moc pecek tam nebylo. Chuťově dobrý. Nebyl tak sladký jako klasický červený meloun. Žádný citron jsem nakonec cítil, ale prostě bylo vidět. Děti po něm skákali, prostě fakt dokovat mohli, tak jedli.
takže jsem strašně spokojený. Těch 30 melounů, kterých tam ještě je, nebo 40 možná, já nevím, fakt jako, který, nevím, uvidíme, kolik jich dozraje. Budu dělat statistiky a budu samozřejmě se si v každou chvíli chlubit, jako se slunečnicama. Takže to je tak jako nějak všechno. Takže melouny letos už vím, že dopadly parádně. Melounům zdár. No a mě to nedalo, tak jsem ještě prohledal a vyndal jsem všechny pecky. Ty, co jsou dole, jsou zralí, ty, co plavou, nejsou zralí. Další pán na holení, takzvaně. A pojď. Tak pojď, kde je? Tady. Ups. Dneska máme pondělí 22. a přivezl jsem ze zahrady dalšího macka. Tady ten meloun je určitě větší než ten, co jsem měl naposled, ten je tak 6 kg. Tenhle má, bych řekl, tak 8 kg. Nedokážu stejně ho zvážit, protože nemám takovou váhu. A ve váze nad, jako na lidi taková, na, tam nejsou baterky. No. Takže tak. Takže hele, teďkon užil jsem další meloun. A jestli teď bude dobrý ten meloun, tak už vím, myslím si, že 100%, jak poznat, že ten meloun je zralý, jo? Nebo aspoň v mých podmínkách, protože říkám, u každého se to může lišit, jo? Nebo u každého, může se to lišit prostě. Takže jak z toho melounu je napojen na tu rostlinu a je tam takový ten úpon, nebo taková ta kudrlinka, tam musí být totálně zaschlá. Pak, tady ta prdelka, dalo by se říct, čím větší, tím bude lepší. Jakoby. Ten 6 kg má tu větší prdelku. A potom, když se koukneš na ten dolejšek, tak tady to musí taky jakoby, jako světle žlutý. No. Potom je dobrý, když je jako takový mramorovej, nebo kouřovej, nebo špinavej, nebo jak to nazvat. Jo. No a pak se toho člověk rozvíjí jenom tak, že žlutou šmikne. No. Nejsem fařen, ale má strna papriky. Ale tahle paprika vypadá jako hodně slušně, ne? Počkej, kolik má? 288 gramů. O, tam se pochopit. Nemohu říznout, ale furt mám sevřený žaludek, jakože se trošku bojím, jo. Ale co? Super pěkně, ten zvuk je tam pěkný, jo. On je taky žlutý, měl být oranžový. Tak lidi, hele, koukejte se. Já myslím, že to je úplně bez debat. Pecičky jsou krásně černý. Denis už je trošku prasklej, nebo jestli to bylo, jak jsem to odevřel. A schválně ochutnám, ale myslím si, že už mám 100% jistotu, jak sbírat zralý melouny. Jo. No ty. Ale a normálně. Jo, vidíš ty pecky, jak jsou zralý, jak jsou černý? To je bez debat asi. Tak ho jdeme testnout. To je výborný. Je lepší než ten z toho, z soboty. Nemá chybu. Jak jsem měl strach, je boží. Nazbíráme se pecičky. Ale jsem si už skoro 100% jistý, jak ho sbírat. Ještě mě teda jako, že není oranžovej, no, chtěl jsem oranžovej, chutnout oranžovej. Nevadí, přijde na něj taky řada. Koukněte na pecky. Řekl bych, že tak 2/3 pecek jsou zralý. A 1/3 plave. Takže si necháme semínka, připojíme k tam těm ostatním, co už mám.
Takže si myslím, že žlutý semínko už mám dost na příští rok.